tak jsem tady. Řekla jsem si, než se štrachat k sestře na Moravu, pojedu radši k vám. Jak k nám? Zbalila jsem jen to nejnutnější. No a mladí teď můžou řádit do Aleluja, když mají prázdný barák. V noci si můžu lehnout sem. Ne, na gauč ne. Ten je památeční. Navíc ten je teď můj. Ale já myslela, že odjedete nebo odletíte někam na díl. Nebojte se. Já jsem tu na díl.